Pěkné odpoledne. Miloš Zeman za chvíli promluví k poslancům, poprvé jako prezident. Jeho projev nabídne 24 živě. Ve sněmovně je od nástupu do funkce poprvé. Témata vystoupení neprozradil, čeká se ale, že oznámí složení týmu svých poradců. Právník Pavel Házenkopf nepřišel na ministerstvo spravedlnosti diskutovat o amnestii. Mělo se tam probírat, kdo stojí za kritizovanou částí, která zastavuje dlouhotrvající kauzy. Podle Házenkopfa je to právník Zdeněk Koudelka. Já mám také jinou práci, než neustále reagovat na polodokumenty, dokumenty, tvrzení, polotvrzení Pavla Házenkopfa. A prosím vás pěkně o pochopení, já končím v této úloze. To opravdu není možné. Americká policie osvobodila 3 ženy, které postupně zmizely před 10 lety. Únosce je držel ve svém domě v Clevelandu, jen několik bloků od místa, kde se ztratili. Jedné z nich se v noci na dnešek křikem z okna podařilo přivolat souseda. S jeho pomocí pak unikla a zavolala policii. Přímý přenos z tiskové konference clevelandské policie přineseme v 15 hodin. You need police, fire, or ambulance. I'm the police. Okay, and what's going on there? I've been kidnapped and I've been missing for 10 years and I'm here, I'm free now. Americký ministr zahraničí John Kerry zahájil dvoudenní návštěvu Moskvy. Setkat se má s prezidentem Vladimirem Putinem i se svým ruským protějškem Sergejem Lavrovem. Mluvit zřejmě budou hlavně o dění v Sýrii. Moskva zůstává jedním z posledních spojenců režimu Bašára Asada a dodává mu zbraně. Washington naopak zvažuje vyzbrojení syrských rebelů. Jednání by se mělo dotknout i situace v Iránu a Severní Koreji. Na otravu metanolem zemřelo od počátku kauzy s pančovaným alkoholem 45 lidí. Řekl to náměstek policejního prezidenta Václav Kučera. Jen od počátku roku se jich otrávilo 7, přežil 1. Policie stíhá 70 lidí. Vyšetřování kauzy chce uzavřít do poloviny tohoto roku. Na konci roku pak padnou první obžaloby. Nebezpečí otravou metylalkoholem stále bohužel trvá. My podle kvalifikovaného odhadu, tak jak máme z zajištěných věcí, z výslechů, se nám podařilo dohledat, tak odhadujeme, že je zhruba 2000 litrů stále ještě někde mezi lidmi. A podrobněji amnestie. Ani po dnešku totiž není jasné, kdo novoroční amnestii sepsal. Ministr spravedlnosti Pavel Blažek si k sobě na úřad pozval hlavní aktéry sporu. Bývalého hradního právníka Pavla Házenkopfa a Zdeňka Koudelku, exposlance ČSSD, který působí na ministerstvu jako stážista. Setkání před novináři ale trvalo jen pár minut. Pavel Házenkopf na jednání totiž nedorazil. Pavlu Házenkopfovi děkujete vy všichni a já taky za to, že se na této konferenci v těch informacích o amnestii neposuneme ani o milimetr dál. Děkujte za to Pavlu Házenkopfovi. Nevidím žádný rozumný důvod pro takovou schůzku. Nevím, co by mělo být jejím výstupem. Můj postoj není postojem, je informací. Tato informace byla sdělena. Nelze vrátit rozlitou vodu zpět do láhve. Ministr Blažek taky řekl, že končí s dokazováním autorství amnestie. Podle opoziční ČSSD za ní přitom spolu s exprezidentem Václavem Klausem a premiérem Nečasem nese hlavní odpovědnost. Můj dojem z toho, co se odehrává před námi v posledních dnech, ten můj dojem je, že zřejmě role ministra spravedlnosti byla větší, než jsme si původně mysleli. Já se prostě zdráhám uvěřit tomu, že ministr nevěděl o tom, že na jeho ministerstvu je člověk, který s prezidentskou kanceláří tak těsně spolupracuje. Spory o autorství amnestie se znovu rozvířily včera. Pavel Házenkopf za autora označil Zdeňka Koudelku. Podle prezidenta Zemana ji ale napsal právě Házenkopf. A teď emotivní zprávy z USA. Americká policie totiž osvobodila 3 unesené ženy, které byly dlouhé roky vězněné v domě v Clevelandu. První z nich zmizela před více než 10 lety. V noci na dnešek se jedné z žen podařilo křikem z okna přivolat souseda. S jeho pomocí unikla a zavolala policii. Help me, I'm Amanda Berry. You need police, fire, or ambulance. I'm the police. Okay, and what's going on there? I've been kidnapped and I've been missing for 10 years and I'm here, I'm free now.
Amanda Berryová byla unesena v dubnu 2003 na cestě z práce. Bylo jí tehdy 16 let. O rok později zmizela cestou ze školy i druhá dívka Gina Džedžísová, které bylo 14. Třetí žena, Michelle Knightová, byla pohřešována nejdéle od roku 2000. To jí bylo 20 let. Únosce je držel ve svém domě jen kousek od místa, odkud zmizeli. Slyšel jsem křik z jednoho domu, tak jsem se běžel podívat, co se děje. Tam už byla holka, která kopala do dveří a křičela, že byla unesena a v tomhle domě vězněna a že chce okamžitě pryč. Dokonce měla s únoscem dítě. Další dvě holky byly tak v šoku, že je z domu dostala až policie. A teď živě do Poslanecké sněmovny historicky první projev prezidenta České republiky Miloše Zemana. Živě na ČT24. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení hosté na galerii, dovolte mi, abych mezi námi přivítala prezidenta republiky pana Miloše Zemana a poprosím pana prezidenta o jeho slovo. Vážená paní předsedkyně Poslanecké sněmovny, vážený pane předsedo vlády, milé kolegyně poslankyně a vážení kolegové poslanci, děkuji za pozvání do Poslanecké sněmovny a hned úvodem bych se chtěl omluvit za to, že jsem zde až nyní, protože jsem navštívil nejdříve horní komoru Českého parlamentu, tedy Senát, a to nikoli z toho důvodu, že bych ji priorizoval před bez pochyby úctyhodnou Poslaneckou sněmovnou, ale protože v Senátu jsme museli řešit obtížný úkol, který spočíval v doplnění Ústavního soudu. Jak dobře víte, Ústavní soud byl těsně před kolapsem z důvodu rizika neusnášení schopnosti jeho pléna a jsem velmi rád, že společným úsilím všech zúčastněných se podařilo provoz této důležité instituce v plném rozsahu obnovit. Teď jsem tady a úvodem mě dovolte, abych velice poděkoval Poslanecké sněmovně, ač jsem se o to nijak nezasloužil, že obdobným způsobem dokázala sklidnit politickou atmosféru tím, že na základě dohody dvou nejsilnějších parlamentních klubů bylo po téměř roční přestávce kompletně obsazeno vedení Nejvyššího kontrolního úřadu jako instituce, kterou pokládám za stejně důležitou, jako je Ústavní soud. Ve svém inauguračním projevu jsem se zavázal, že se jako přímo zvolený prezident pokusím přispět ke sklidnění české politické scény.
A tyto dva konkrétní kroky mě naplňují naději, že čeští politici napříč politickým spektrem budou schopni se dohodnout na rozumných opatřeních i tehdy, jestliže mezi nimi budou přetrvávat naprosto přirozené programové rozdíly. Vycházím z toho, že jako přímo zvolený prezident bych se měl domáhat rozšíření svých ať už formálních nebo neformálních kompetencí. Pravý opak je pravdou. Vzdal jsem se dobrovolně dvou kompetencí, které prezidentovi dává Ústava České republiky. Zavázal jsem se již před volbami, že nebudu vyhlašovat amnestie a že nebudu udělovat milosti s výjimkou humanitárních případů, kdy někdo umírá ve vězeňské nemocnici, zbývá mu několik posledních týdnů jeho života, nedopustil se závažného trestného činu a má domácí prostředí, v němž svůj život může důstojně dožít. Nedomnívám se ani, že by bylo vhodné usilovat o navrácení toho, co zde existovalo, to jest o navrácení zákonodárné iniciativy prezidenta republiky. K čemu by prezidentovi, byť přímo zvolenému, tato iniciativa byla, jestliže by na svoji stranu a pro své argumenty nedokázal získat většinu poslanců a většinu senátorů. Na druhé straně budu plně využívat kompetenci, které mě Ústava České republiky dává. A to je mimo jiné pravidelná účast prezidenta republiky na zasedání vlády a pokud možno pravidelná nebo alespoň častá účast prezidenta republiky na zasedání obou komor parlamentu, jistě k veliké radosti těch, kdo si mě přijdou vyslechnout. Chtěl bych vás ale ujistit, že se nehodlám účastnit projednávání takzvaných technických norem, tedy zákonů, kterých je asi 80%. Jako příklad bych uvedl zákon o puncování drahých kovů, protože se zcela určitě necítím odborníkem v této ani v mnoha jiných oblastech. Ale přál bych si přátelský a trvalý dialog mezi Poslaneckou sněmovnou a prezidentem republiky a chtěl bych vám k diskuzi předložit svůj návrh představy takového dialogu. Domnívám se, že česká společnost v současné době čelí 3 základním problémům. Prvním problémem je korupce a obecně rozkrádání, ať už soukromého nebo státního majetku. Druhým problémem je rostoucí nezaměstnanost a konečně třetím problémem je vzrůstající nedůvěra vůči ústavním institucím, včetně Poslanecké sněmovny, která v současné době činí 13%. Při našem včerejším setkání mě pan předseda vlády zdvořile upozornil, že důvěra v americký kongres je pouze 10%, což ale při vší úctě k panu premiérovi
nepokládám za zcela relevantní argument vůči tomu, abychom na rozdíl od amerického kongresu společným úsilím o růst této důvěry ve všechny, opakuji, všechny ostatní instituce společně neusilovali. Prezident může při svém prvním vystoupení v Poslanecké sněmovně samozřejmě říci několik vlídných slov o tom, jak si váží spolupráce s touto sněmovnou a jak se na tu spolupráci těší. Ale domnívám se, že daleko důležitější je v rámci onoho projektu vzájemné diskuze říci vám, jaké mám politické priority a jakými návrhy je hodlám prosazovat. Prezident je podle ústavy součástí výkonné moci a může tedy říci, co pokládá z těch problémů, o nich jsem již mluvil, v naší společnosti za nejzávažnější, ale především, co navrhuje k odstranění nebo alespoň ke zmírnění těchto projevů. Chci vám tedy říci, že moje priority jsou 3. Má-li někdo 10 priorit, nemá žádnou. A nemá-li někdo žádnou prioritu, není politik. Takže začněme onou první prioritou. Jsme dnes svědky pokračujícího rozkrádání české společnosti. A místo absurdních úvah na toto téma bych rád uvedl alespoň jeden konkrétní příklad. Jsou to, jak říká, a já s ním souhlasím, předseda vlády, solární baroni, kteří do této doby připravili české hospodářství o zhruba 200 miliard korun, z toho 165 miliard české podniky a 35 miliard české obyvatele či domácnosti v cenách, které jsou tak vysoké především díky naprosto nesmyslné a šílené podpoře toho, čemu se říká eufemisticky obnovitelné zdroje. Jenom pro ilustraci, Vítkovické železárny tratí na zbytečně předražené energii 200 milionů korun ročně, automobilka v Mladé Boleslavi 400 milionů korun ročně a tak bych mohl pokračovat dál a dál. Jak chcete pronášet vzletná slova, třeba tady v parlamentě, o zvýšení konkurenceschopnosti českého průmyslu, když současně nesmyslnou dotační politikou připouštíte snižování této konkurenceschopnosti. Využil jsem svých pravomocí, setkali jsem se postupně s ředitelem Bezpečnostní informační služby, nejvyšším státním zástupcem, prezidentem Nejvyššího kontrolního úřadu, prezidentkou Energetického regulačního úřadu a včera i s panem ministrem vnitra, abych jim navrhl vytvoření společného týmu, který by se tímto největším tunelem v českých ekonomických dějinách seriózně zabýval. A prosím, abyste to považovali za můj skromný vklad do řešení této problematiky. Možná, že se někoho z vás dotknu, ale ač jsem byl zastáncem parlamentních vyšetřovacích komisí, jako předseda sněmovny i jako předseda vlády, musím objektivně přiznat,
že tyto komise nikdy nic nevyšetřily. A i když se možná v této sněmovně opozice a koalice dohodne na vytvoření takové komise, jsem přesvědčen, že tým, který vám navrhuji, může být daleko účinnějším nebo přinejmenším doplňujícím nástrojem, než je parlamentní vyšetřovací komise, která by postihla solární šílenství a solární barony. S tím samozřejmě souvisí i otázka zákona, který je v této sněmovně předmětem nekonečných diskuzí, to jest zákona o prokázání původu příjmu a majetku. Všiml jsem si, že na zasedání této sněmovny je v programu dokonce návrh 2 parlamentních klubů na tento zákon a přiznávám se, že dost dobře nechápu, proč tyto kluby svoje úsilí nesjednotily a nepředložili návrh společný. Chtěl bych, protože už jsem o tom mluvil ve svém inauguračním projevu, jenom připomenout, že si nemusíme vymýšlet nic nového. V Německu existuje obdobný zákon řadu let a jeho podstatou je, že důkazní břemeno přenáší z často málo kvalifikovaných finančních úřadů na toho, kdo má svůj majetek prokázat. A chtěl bych vám sdělit, že jenom v roce 2011 bylo v Německu zabaveno 2120 nelegálně získaných majetků. Místo toho, abychom se rozohňovali v boji proti korupci, bychom měli hledat nástroj, který by tuto korupci výrazně omezil, a já vám tento nástroj i na základě zahraničních zkušeností nabízím. Ať už projednávání tohoto zákona v Poslanecké sněmovně dopadne jakkoliv, myslím si, že by měla existovat alespoň minimální shoda mezi vládní koalicí a opozicí na tom, že majetková přiznání by neměli podávat jenom politici, Viktor Kožený také nebyl politik, ale že by je měli podávat například vysocí policejní důstojníci, státní zástupci a soudci. A to ve zpřísněném režimu. Proč? Protože právě zde se nemůžeme vyhnout podezření, že tito lidé jsou jakýmisi filtry, jimiž prochází trestní oznámení, ať už podaná Nejvyšším kontrolním úřadem nebo kýmkoliv jiným, a že tito lidé mohou být náchylní k tomu, aby za úplatu mnohdy převyšující 7 milionů korun v lahvi od vína zastavili nebo alespoň zpomalili trestní proces u těch, kdo ukradli miliardy. To je tedy první ze 3 bodů, který vám, jak doufám, v naší přátelské diskuzi předkládám k úvaze. Jaký je bod druhý z těch 3 zmíněných priorit? To, že u nás roste nezaměstnanost, je obecně známý fakt a bylo by nošením dříví do lesa, kdybych zde tento fakt opakoval. Důležité je zeptat se, proč u nás roste nezaměstnanost. A já vám nabízím jednu z mnoha možných interpretací, o které jsem přesvědčen, že je pravdivá, i když je málo častá. Česká ekonomika je hluboce podinvestovaná.
Česká ekonomika žije na dluh. Česká ekonomika preferuje spotřebu, ať už vládní, nebo spotřebu domácností na úkor investic. A toto tvrzení je zcela určitě velmi nepopulární, protože investice nemají volební právo. A žádný politik, dychtící potom, aby se opět stal minimálně členem této poslanecké sněmovny, nebude hlasovat za investice. Právě proto je to, čemu Helmut Kohl říkal Chefsache, je to prezidentské téma, protože přímo zvolený prezident se nemusí ohlížet na mínění parlamentních stran a může preferovat investice i tehdy, když ví, že by bylo daleko snadnější rozdávat nalevo i napravo volební dárečky, ať už v podobě snížení daní napravo, nebo v podobě zvýšení sociálních dávek nalevo. Plně podporuji návrhy opozice týkající se zavedení progresivního zdanění i zvýšení korporátní daně. Mimochodem v sousedním Rakousku je korporátní daň 25%, v sousedním Slovensku je korporátní daň 23%. V případě České republiky je složena daňová kvóta o 5% nižší, než je průměr Evropské unie. A to už vůbec nemluvím o Švédsku a o dalších úspěšných zemích, které popírají Lafferovu křivku, jejíž definiční obor je mimochodem velice úzký, a které tvrdošíjně mají vysoké daně a přitom prosperující veřejný i soukromý sektor. Nemám nic ani proti rozdělení daňových pásem na dvě skupiny, to znamená na energetické a bankovní společnosti na jedné straně a ostatní firmy na straně druhé. Na druhé straně odmítám návrhy opozice, aby se výnosy získané případným zvýšením daní přelily do spotřeby, například zvýšením sociálních dávek. Už tady byla jedna odstrašující zkušenost se 13. důchody a myslím si, že rozumní lidé na levici by tuto zkušenost nikdy neměli opakovat. Co to znamenají investice? Jsou to především investice do lidí, to znamená do zdravotnictví, do školství, do sportu, ale také investice do infrastruktury a bytové výstavby, tedy investice s nejvyšším multiplikačním efektem. Investice, které jsou jako jediné schopny rozhýbat hospodářský růst. U nás se říká, že hospodářský růst je tažen spotřebou. Je to jeden z největších nesmyslů, který se vyskytuje. Když sníte 2 hamburgery místo jednoho, zvýšíte hrubý domácí produkt a zvýšíte také podíl obézní populace, ale nezvýšíte ekonomickou výkonnost společnosti. Jediný skutečný motor pro hospodářský růst jsou právě investice, jak do lidí, tak do betonu. A při projednávání zákona o státním rozpočtu, což je zákon, který neprochází Senátem, před vámi několikrát budu vystupovat a budu se vás snažit přesvědčit, abyste výnos získaný jak případným zvýšením daní, tak rozumnými úsporami na výdajové stránce státního rozpočtu věnovali právě tímto směrem ve prospěch budoucího rozvoje České republiky, třeba, že vám to nepřinese žádné nové hlasy.
Třetí a poslední prioritou je změna volebního zákona. Mluvil jsem o tom už v Senátě a jsem přesvědčen, že toto pro mne bude nejobtížnější úkol, který se budu snažit prosadit. Proč? Protože všechny parlamentní strany, ať si to přiznávají nebo nepřiznávají, a oni si to většinou nepřiznávají, trpí tím, čemu se říká personální vyprázdněnost. Trpí tím, že na jejich kandidátkách na volitelných místech se velmi často vyskytují nikoli osobnosti, ale osoby, kterým se říká no names, jméno, které nikdo nezná. A právě proto, že bychom měli otevřít větší prostor občanské aktivitě, jsem několikrát navrhoval, aby změna volebního zákona sestávala ze 3 kroků. Za prvé v dalším snížení preferenčního procenta z 5 na 3%. Doufám, že všichni vědí, že mluvím o preferenčním procentu, nikoli o vstup poslaneckých stran do parlamentu, ale o kandidátkách a kandidátních listinách. Za druhé zvýšení počtu volebních krajů ze 14 na 35. Z toho prostého důvodu, že když dnes máte ve volebních krajích 1000 kandidátů po 50 z 20 stran, tak znáte 10, možná 20, a politické strany dělají z voličů idioty, protože je nutí, aby volili lidi, kteří v životě fyzicky nevěděli a o jejichž historii nic nevědí. Zde se musíme vypořádat s námitkou, že obdobný zákon byl už jednou zamítnut ústavním soudem. Pro ty, o kdo tom nejsou přesně informováni, bych chtěl dodat, že tento návrh byl zamítnut proto, že synergicky spojoval zvýšení počtu volebních krajů, které jistě posilovalo většinový princip, s takzvaným upraveným Dontovým volebním dělitelem. V případě, kdyby došlo k nahrazení tohoto upraveného dělitele normálním Dontem, nemohu vyloučit, že by ústavní zákon nyní takovou změnu přijal, což by vedlo k tomu, že by voliči konečně věděli, koho vlastně volí, což dosud v drtivé většině případů nevědí. A konečně třetí a poslední téma v rámci změny volebního zákona se týká takzvaného panašování. Samozřejmě, že všichni budete ve volební kampani tvrdit, jaké génie máte na svých kandidátkách. Jste-li o tom skutečně přesvědčeni, prosím, zvažte možnost, která se již osvědčila v komunálních volbách a která na parlamentní úrovni existuje například ve Švýcarsku nebo v Lucembursku. Umožněte voličům, aby volili osobnosti napříč politickým spektrem. Jste si tak jisti, že máte dobré osobnosti, tak se nemáte čeho bát. A pokud se jistě nejste, tak je to vaše smůla. Jinými slovy, toto je asi nejobtížnější, protože to vede k tomu, že by se do parlamentu za jednotlivé politické strany dostali ti lidé, kteří by na těchto kandidátkách bez ohledu na stranickou příslušnost měli největší důvěru voličů. Tím jsem skončil výčet svých 3 priorit a budu před vás občas předstupovat v rámci přátelské diskuze a argumentech o a proti těmto prioritám. Nyní mě už jenom dovolte,
abych konstatoval, že nikdo, tedy ani přímo volený prezident, není všeználek a že samozřejmě je nutné, aby se opíral o určitý expertní tým. Úmyslně zdůrazňuji expertní tým, nikoli o placené poradce, protože placení poradci právě proto, že jsou placeni, často souhlasí se svým šéfem jenom proto, aby nepřišli o místo a o plat. Protože je to mediálně vděčné téma, byť podle zásady, že čím méně důležitý problém, tím více se o něj zajímají novináři, dovolte mi, abych vám podle svého slibu sdělil transparentní složení svého málo početného expertního týmu. Za oblast průmyslu, dopravy a stavebnictví bude členem tohoto týmu Jaroslav Hanák, prezident Svazu průmyslu a dopravy. Za oblast sociální politiky bude členem tohoto týmu Jaroslav Zavadil, předseda odborové konfederace. Za oblast finanční politiky bude členem tohoto týmu bývalý ministr financí a podle mého názoru nejúspěšnější ministr financí v našich moderních dějinách Jiří Rusnok. Za oblast práva a justice bývalá nejvyšší státní zastupkyně Marie Benešová. Za oblast zemědělství docent František Čuba, za oblast energetické politiky Martin Nejedlý a koordinátorem tohoto týmu bude kancléř prezidenta republiky Vratislav Mynář. Žádní další experti, s výjimkou lidí, které si pozvu na porady ke konkrétním dílčím otázkám, v tomto týmu figurovat nebudou a znovu opakuji, že ani tito experti nebudou žádným způsobem placeni. Teď přemýšlím, jestli jsem nevynechal pro pana ministra Schwarzenberga jistě důležitou oblast zahraniční politiky. Mohu mu s radostí sdělit, že pokud se tak stalo, napravuji tuto chybu a sděluji, že oblast zahraniční politiky bude mít na starosti Hynek Koníček. Závěrem bych chtěl říci, že budu plnit to, k čemu jsem se v inauguračním projevu zavázal. Budu se snažit být moderátorem, nikoli soudcem, protože to mně nepřísluší, diskuzí tam, kde tyto diskuze zbytečně váznou. Jsem velmi rád, že byla obnovena debata mezi vládou a hejtmany jednotlivých krajů, třebaže na velmi smutné téma dotací a pokut. Nabízím se jako prostředník při jednání zaměstnanců, zaměstnavatelů a vlády na tripartitě a děkuji paní ministryni Müllerové, že mě na toto zasedání tripartity pozvala. Chtěl bych odstranit dojem, který vzniká, že zaměstnanci a zaměstnavatelé jsou schopni se dohodnout vzájemně a že jediný, s kým se nedokáže dohodnout, je právě vláda. Chtěl bych přispět k tomu, aby se obnovil na základě žádosti České lékařské komory dialog mezi ní a ministerstvem zdravotnictví nebo na základě žádosti Agrární komory dialog mezi ní a ministerstvem zemědělství. Jinými slovy, myslím si, že to, co nejvíce potřebujeme, je dialog. Přemýšlení nejenom o svých názorech, které dobře známe a které nám často právem připadají nudné, ale o názorech těch druhých.
Zcela závěrem bych chtěl konstatovat, že přede mnou je splnění jednoho z posledních slibů, který jsem dal v prezidentské kampani. Zavázal jsem se, že 30% svého platu budu odvádět na splácení státního dluhu, který již více než 20 let splácen není. Jsou spláceny, jak dobře víte, pouze úroky. Vím, že je to kapka v moři, 60 000 korun měsíčně, ale věřím, že se možná přidají i někteří jiní. Konec konců jeden z nejbohatších mužů světa, Warren Buffett, vyzval americkou vládu, aby mu zvýšila daně. 50 německých podnikatelů učinilo totéž. Ve Spojených státech vznikl klub, který se jmenuje Patriotic Millionaires. No a já pevně doufám, že i někteří z vás na tento prezidentský fond přispějí. Jeho správní rada již byla ustavena, je to opět čestná, tedy neplacená funkce. O konkrétní bance, kde bude prezidentský fond zřízen, se bude jednat příští týden a já věřím, že jakmile bude oznámeno číslo jeho účtu, pak mnozí z vás, dokonce i pan ministr financí, který tak často a hojně hovoří o nutnosti splácení státního dluhu, ze svého skromného platu drobným dílem přispěje. Vím, že je to kapka v moři. Vím, že tím zadlužování samozřejmě nezastavíme. Ale je to symbol, je to gesto a možná, že toto gesto budou následovat, a já v to pevně věřím, i jiní. Zcela závěrem, protože se skutečně cítím být vaším kolegou, jako bývalý předseda sněmovny a jako bývalý premiér, a jsme tedy spojeni stejnou profesí, včetně těch dvou, kteří se tamhle nahlas baví, aniž by poslouchali moje geniální slova, tak se domnívám, že to, co musíme v České republice obnovit, není jakási růžová shoda, která je nedosažitelná, ale že je to praktický a pravidelný dialog mezi lidmi různých názorů, kteří jsou ochotni se vzájemně poslouchat. Setkal jsem se s předsedy všech parlamentních klubů a musím říci, že ve všech případech bez jediné výjimky to byla debata přátelská, věcná a konstruktivní. Jediná debata, která konstruktivní není, a jsem nucen to na závěr konstatovat, je debata mezi mnou a ministerstvem zahraničí. Dovolte mi proto, abych v krátkosti jako poslední bod svého vystoupení zde vyložil svoji pozici. Vycházím z toho, že ač jsem čelil výtce, že jsem ve svém inauguračním projevu zahraniční politiku nezmínil, učinil jsem tak proto, protože jsem považoval za nutné nejdříve se sejít s vládou a vyjasnit si základní kontury zahraniční politiky, protože je nesmysl, abychom zde měli 2 nebo 3 zahraniční politiky. Neexistuje speciální zahraniční politika prezidenta, speciální zahraniční politika vlády a už vůbec ne speciální politika ministra zahraničí. Takže hledejme i zde v této složité oblasti míru shody
Na společné tiskové konferenci pana premiéra a mne jsme, myslím, tuto míru shody našli, což nevylučuje některé názorové rozdíly. Prohlašuji naprosto zřetelně, že jsem stoupenec rychlejší integrace Evropské unie, že jsem stoupenec toho, aby za 5 let Česká republika přijala euro, že jsem stoupenec toho, abychom se stali součástí takzvaného tvrdého jádra Evropské unie, to znamená jádra se zesílenou spoluprací členů tohoto jádra, a že jsem současně vehementní odpůrce nesmyslných opatření bruselské byrokracie, počínaje úspornými žárovkami a dámy prominou, konče kvótami pro ženy, které podle mého názoru musí urážet každou schopnou ženu. Jsem daleko výrazněji než současná vláda zastánce zahraničních misí, proto také jako první prezident České republiky hodlám ještě v tomto roce navštívit naše vojáky v Afghánistánu. A domnívám se, že proti terorismu se má bojovat především za našimi hranicemi, abychom zabránili tomu, že teroristé proniknou dovnitř našeho domácího prostředí. Ale co je ze všeho nejpodstatnější, a zde je asi největší rozdíl mezi ministerstvem zahraničí a mnou, je to, čemu říkám ekonomická diplomacie. Dámy a pánové, ekonomická diplomacie znamená, že za prvé velvyslanec má dokončené vysokoškolské vzdělání. Řekli byste, že je to samozřejmost, ale ona to vždy samozřejmost není. Za druhé, že pokud možno je toto vzdělání ekonomického typu. Za třetí, že velvyslanec zná zemi, kam přichází, a pokud možno mluví jejím jazykem, nejedná-li se zrovna o exotickou destinaci. Za čtvrté, že tento velvyslanec je schopen podporovat české exportéry a nacházet nové trhy na teritoriu, kde působí. A konečně za páté, že velvyslanec v zemích s přebytkem likvidního kapitálu má přitahovat zahraniční investice z těchto zemí do České republiky. A pouze těchto 5 podmínek vymezuje ekonomickou diplomacii. A kariérní diplomaté, o nichž se tak často hovoří, buď tyto podmínky splňují, nebo nesplňují. Podporují úsilí ministra Kuby o rozšíření pravomocí českých obchodních zastupitelství, která byla podle mého názoru v posledních 2 letech totálně devastována. Nevidím důvod, proč jsme rušili kulturního ataše například v Římě nebo ve Vídni, kde jsou to jistě kulturně zaostalé země, ale přesto by snad kulturní ataše v těchto zemích mohl být. A nejsem si tak úplně jist tím, že například koncert Pussy Riot v Černínském paláci by tento nedostatek kulturní výměny mohl podstatnou měrou odstranit. Dámy a pánové, všimli jste si vůbec, že v Rusku už rok nemáme velvyslance? Pokládáte Rusko za tak nevýznamnou zemi pro naše exportéry, že to považujete za normální?
Já jsem panu ministru zahraničí přátelsky nabídl svoji pomoc a je mi líto, že až dosud, věřím, že se situace změní, nebyla přijata. Takže tím vyhovuji oné kritické poznámce po mém inauguračním projevu, proč jste nemluvil o zahraniční politice. Nyní jsem o ní mluvil a řekl jsem naprosto jasně, co si představuji pod ekonomickou diplomacií, včetně role velvyslanců v této ekonomické diplomacii. Dovolte mi, protože jsem se zavázal, že nebudu mluvit déle než 6 hodin, že můj projev by se měl postupně chýlit ke konci. Chtěl bych říci, že se velmi těším na spolupráci s tímto parlamentem. V této zasedací síni jsem prožil dlouhá léta a něco snad z této zasedací síně do mě vsáklo. Chci vám sdělit, že jsem pevně přesvědčen, že v této zemi je jenom jedna demokracie. Není to demokracie prezidentská, není to demokracie vládní, není to demokracie ministerská, ale je to parlamentní demokracie. A já jsem plně přesvědčen a připraven veškerá pravidla parlamentní demokracie respektovat. Neočekávejte však ode mě, že budu úředníkem, který přijde na hrad, navleče si klotové rukávy a bude bezmyšlenkovitě podepisovat, aniž by si to přečetl, vše, co mu na ten psací stůl přistane. Protože i ďábel umí citovat písmo svaté, dovolte mi, abych zcela závěrem citoval výrok Václava Havla ze září 2001 pro deník Právo. Prezident Miloš Zeman mě bude vděčný za to, že jsem nebyl pouhým strojem na podpisy. Prognostický odhad Václava Havla se sice minul s realitou zhruba o 10 let, ale to nic nemění na tom, že opravdu jako přímo zvolený prezident nebudu strojem na podpisy. A pokud chcete úředníka, který si ty klotové rukávy navleče, podepíše ty příslušné listiny, aniž by je četl, dobře se naobědvá a potom usne, tak jste si měli zvolit někoho jiného. Děkuji vám za vaši pozornost. Dámy a pánové, já děkuji prezidentu České republiky za jeho projev, za jeho vystoupení před Poslaneckou sněmovnou. Na závěr tohoto našeho setkání zazní česká hymna, poté schůzi do 15 hodin 15 minut přeruším. Sledovali jsme živě na ČT24 projev Miloše Zemana v dolní komoře Českého parlamentu. První projev Miloše Zemana po jeho zvolení do funkce hlavy státu. Miloš Zeman zopakoval některé své priority, konkrétně 3 věci, které podle něj trápí